Takže začínáme naše vyprávění a to tím, že vycházíme z punkového hnízda a vydáváme se na procházku po pravé straně. Hned vedle našeho domu se nachází další starý dům, který je jako jediný v této ulici chráněnou památkou a proto má krásně opravenou pavlač a nemůže být zbořen tak jako ten náš, což mu závidím a hlavně jim závidím tu jejich pavlač, ze které se můžou dívat do brownfieldu a asi tam nemají tolik hluku jako my. Dále se tam nachází pizzeria Lapeda, o které jsem si několik let myslela, že je příšerná a že v ní není nic dobrého. A teprve v posledním roce se ukázalo, že tam dobře vaří a že tam chodí všichni lidé z celého okolí. A ještě na co bych málem zapomněla a co je velmi důležité, je herna a coffee bar u stromu, což je zvláštní místo plné temných zvláštních lidí. A pamatuju si, že naši bývalí spolubydlící tam chodili hrát na automatech, a nikdy jsem nechápala, proč si chcou hrát na automatech, takže považuji to za dost dekadentní a zvláštní místo. A ještě co jsem taky neřekla, jako důležitou věc je řeznictví, ale to je vlastně už v našem domě, takže k tomu se vrátím až úplně nakonec. Dvorem tady v tomhle domě se dá dojít do brownfieldu, což je obrovská oblast, kde nic není, ale kde byla továrna. Tam pracovala moje mamka a šily se tam padáky. Teďka už tam ale ta továrna není, jediné, co z ní zbylo, jsou jedny záchody. Potom tam byl takový strašidelný domek, kam jsem se bála chodit, který už teď vybílili a další je tam ještě kůlna, kde se asi vařily drogy, protože vyhořela a je plná ohořelého nábytku. Uprostřed mezi tady těmito třemi objekty se nachází veliká louka se spoustou rostlin, které jsem malovala na obrazy, na různé destičky, co jsem tam našla, protože další velká krásná věc je hromada plná dřeva, která vypadá dobře. Takže to byl brownfield, potom dalším domem, nevím přesně jak jdou, ale za sebou, takže možná se to pomíchá, je pošta, kam se dá chodit pro dopisy. Potom hnedka vedle pošty je dům se strašně zvláštním žebříkem, který trčí ze střechy a nevím, proč tam je, ale možná to má nějaký svůj účel. Potom dalším domkem nebo domem je Studio Paradox, kde jsou koncerty a divadla a vaří se tam vegansky, ale strašně malý porce a prostě vždycky mám potom hlad, takže už se mi tam teď nechce. Potom hned vedle se nachází bazar s oblečením, který má tu nejbizarnější výlohu v celé ulici, která je nacpaná spoustou plyšáků a různých zvláštních starých bot a svetrů, takže z dálky to vypadá docela dobře. Potom vedle bazaru, a do bazaru jsme se dokonce šli ještě vlastně jednou podívat a vypadá to tam uvnitř temně a zvláštně a hučí tam trubky. No a potom vedle bazaru je trafika, kde jsem asi v životě nebyla, ale vím, že si tam někteří chodí kupovat cigarety a taky tam mají tabule, kde není nic napsáno, takže je tam napsáno dnes nabízíme a všechny ty tabule jsou prázdné, takže to je zenový vzkaz z trafiky. Na rohu stojí nějaký zvláštní institut školství. Vždycky jsem přemýšlela, co tam je, ale vůbec netuším, co tam je. A tady mezi trafikou a tím zvláštním institutem je další průchod na ulici Bělidla, která se mi moc líbí, kde se nachází taková zvláštní ubytovna, ze které jsem často večer slyšela zpívat ruské písně, takže si myslím, že tam bydlí nějací Rusové a na stromech tam suší prádlo venku. A jsou tam ještě taky hezký průlezy a okýnka do toho brownfieldu, kde se dá koukat, ale je tam taky hnusná skládka na začátku toho brownfieldu a tam je i spousta injekčních stříkaček a střepů, takže tam se docela i bojím, ale stejně jsem tam někdy prolízala. Potom, když teda už přejdeme od Bělidel, tak dalším domem je restaurace Lapeda, kde jsem se jednou strašlivě opila, asi skoro nejvíc v životě. A už to nikdy neudělám. Teďka ji změnili na americký bar a je to diskutovaná změna, jestli to byla dobrá změna, jakože od toho zvláštního českého dřevěného sedátka až k té americké sedačce červené a někomu se to líbí a někomu ne. Potom další je architektura, ke které mě nic nenapadá, jenom si vzpomínám, že tam je strašně ošklivá opryskaná zeď na té Lapedě a ještě ten dvůr vedle Lapedy, tak ten je pěkný a taky ho závidím, že tam by se možná dobře bydlelo.
Potom už se jde k řece přes přechod. Řeka je dobrá v tom, že se tam chodím procházet, nebo se tam dá běhat, nebo jsou tam schůdečky, po kterých se dá sejít až úplně dolů a sedět na takovým skrytým rantlíku a dívat se do vody. Jediná blbá věc je, že jeden ten rantlík na pravé straně je strašně plný holubího trusu, takže na ten se moc jít nedá, a lepší je jít asi na ten další. Je tam hodně holubů a i nějakých racků a na tom mostě, co vede přes řeku, je taková zvláštní věc, že je vždycky plný nějakých pavučin a nevím proč, jestli tam je bydliště pavouků nebo tak. Potom, když se přejde a tak nějak se zatočí, když už teda pominu řeku a to, že se tam ještě dá jít do Kamenky nebo do lesa, tak se vrací zpátky kolem pedagogické fakulty, kde jsem chodila do školy a ještě chvilku chodit budu. Tak je tam telefonní budka, kterou už nikdo nepoužívá a tam mi přijde taky docela zvláštní. A potom záhadná věc, na rohu pedagogické fakulty se nachází pamětní deska nějakému neznámému chlapíkovi, ale hned vedle toho je nápis cedule Ypsilantyho, takže jsem si vždycky myslela, že ten pán je Ypsilanty, ale teprve nedávno jsem zjistila, že to je někdo úplně jiný. Dále na rohu jsou gauče, na kterých není asi nic moc zajímavého. A hned potom následují takový zvláštní ozdoby nad dveřma, takový sošky andílků, kteří se mi docela líbí. A potom další celý pruh ulice je taková podivná čára, kde je strašně moc prázdných vitrín, jakože výloh a jinak takových špinavých nějakých rohů, kam lidé chodí na záchod. Co se mi tam na těch domech líbí, je to, že každý balkon tam má stojánek na truhlík, takže teoreticky jsem si vždycky říkala, kdyby každý v tom domě si vypěstoval jednu kytku, tak by ten dům vypadal strašně hezky, ale to stejně nikdo neudělal, až na pár výjimek, takže to tam nevypadá zase tak hezky. Pak jsou tam popelnice a spoustu nějakých plakátů nalepených na černo. A hned další věcí je cukrárna Pusinka, kam si chodíme vždycky pro dorty. Nejlepší jsou špičky a větrníky, ale káva není v Pusince dobrá, takže to bych nedoporučila. A ještě co se týče sousedů, tak rozhodně nejčastěji pozorujeme ty, co jsou naproti nám. O těch už víme, že mají dítě, že jsou to kuřáci a spoustu různých drobných epizod z jejich životů. Potom ještě další dobrá věc, hnedka vedle Pusinky je výloha s nápisem Eva, kterou jsem viděla hnedka ze svého okna. A potom divná další výloha, tak tam se nachází achátový stolek vystavený s deskou z achátu a stojí asi 8 000 korun a už je tam asi 5 let, takže nevím, jestli si ho ještě někdy někdo koupí. Potom vedle tady toho stolku bývala dřív hospoda u Modrého lva, taková nějaká ta nejstarší hospoda v Brně, ale dneska už je tam panelák, jenom je tam nějaká pamětní deska o tom, že tam bývala ta hospoda a jinak je tam pivotéka, takže člověk si tam může koupit různé druhy piv od nějaké paní. Na rožku tady vedle toho Modrého lva stávala dřív maringotka, kde nějaký pán opravoval deštníky, bylo tam napsaný opravna deštníku a ještě i brousil nože, ale teď už tam dlouho není, takže nevím, co se s ním stalo. Když se přejde potom na druhou stranu přes přechod, tak tam je drogérie, která je zvláštní v tom, jak se v ní zastavil čas. Člověk musí jít prostě k pultu a poprosit si o prodavačku, co by si chtěl koupit, což je někdy dobrý, protože ona toho hodně ví, ale zase něco bych si tam třeba koupit nešla, protože bych se styděla se jí vyptávat, co všechno mají nebo co nemají, ale kupuju si tam želatinu někdy. No. A potom je prázdná proluka, kde je zase další průchod, který mám ráda a ten vede do komplexu dvorů a domků okolo zase jedné jiné továrny. Dá se tam projít prostě do takového areálu a po takových železných schodech vylézt nahoru na dům tance, na tu továrnu a vidět úplně dobrý výhled na Brno. Takže tam jsem se někdy chodila taky projít. A
tady vedle toho průchodu je už jenom úplně taková prázdná plocha, kde je místo na billboardy. Teď je tam zrovna strašlivý billboard s takovou sportovkyní, která má úplně vymakaný břicho, ale hrozivě mi vadí, že tam je detail jejich nechtů a že má všechny kromě 2 nalakovaný a rozčiluje mě, proč si ty 2 taky nenalakovala nebo ty ostatní nesundala a vůbec mi to nedává smysl. Na rohu je řeznictví a už se dostáváme k Albertu, což je jediný obchod široko daleko, takže tam bývají až půlhodinové fronty. Ten Albert je oblepený nějakýma zvláštníma neonama, ale často na tom neonu je napsaný jenom error. A jinak nahoře nad Albertem je ještě centrum Šipka, kde si člověk může koupit třeba baleríny za 100 korun. A jinak okolo Albertu je strašně moc bezdomovců, je to tam strašně počuraný a to už asi všechno. A potom co dál, jsou pár paneláků, ke kterým nemám žádnou vzpomínku, možná jenom na to, jak jsme tam chodili lepit plakáty na nějaké setkání sousedů, tak to je asi tak jediný, co si o nich vzpomínám. Dál následuje papírnictví, kde si kupuju vždycky CDčka, protože v naší škole za některé předměty stále požadují CDčka, což nechápu, ale kupuju si je tam. A dalších několik obchodů, ke kterým nemám vůbec vztah, takže nějaká prodejna hraček z období komunismu, lékárna, spodní prádlo, potom kuriozitou, kterou už všichni znají, je čínské bistro a je hned vedle úpravna psů u Pejska a kočičky, takže tomu se všichni smějí. Teď ale v bistru jsou na dovolené, myslím. A ještě jedna pěkná výloha z obuvy, která má pořád velmi zastaralou výzdobu, ale velmi často se mění a vždycky čekám, že udělají něco nového, ale vždycky udělají něco strašlivého. Další skvělý podnik, Trafika, ve které ale pozor nemají ani jízdenky, ani noviny, ani nic, co by člověk potřeboval, ale mají tam jenom sušenky, takže nechápu, co to vůbec je. Ale jinak ten dům, kde to je, tak ten je hezký a i ve dvoře má pěkný opravený takový balkony, takže tam bych taky klidně bydlela. Potom trávníček, kde stával klavír, kde ale chodí na záchod strašně moc psů, potom zábradlí, na kterým se dá balancovat. Třeba když jsem jednou v létě zapomněla klíče, tak jsem se tam asi 3 hodiny procházela po tom zábradlí a čekala, až někdo přijde domů, až konečně někdo přišel a pustil mě dovnitř. A hned blízko se nachází dvůr, který už je vedle punkového hnízda, kde byla nějaká stará skládka aut. A ten dvůr, tam jsem vždycky nakukovala a chtěla jsem ho nějak využít, ale to už asi nestihnu. A ještě taky tam v tom dvoře bývala taková železná konstrukce a nevím vůbec, z čeho pocházela, ale dalo se po ní dobře šplhat a někdy jsem po ní šplhala, akorát už byla dost rozvyklaná, takže hrozilo nebezpečí, že člověk někam spadne. A potom z té konstrukce se dalo přelézt na stromy, takže někdy jsem si přelezla i na ten strom. A v takovém případě se mi líbilo, že kdyby mě někdo hledal, tak nemá páru, kde jsem a nemůže na to přijít, protože sedím někde vysoko na stromě. Takže to bylo dobrý. A už se dostáváme k punkovému hnízdu, kde teda je Mobilmax, což je obchod s mobily, kde mají příšernou výzdobu na boku, takový asi 90kový mladíky, kterým někdo dolepil z nějaké lepící pásky různý údy, který normálně by neměli asi. Potom je vidět moje okýnko se záclonou, okýnko od koupelny. A už je náš průjezd a vedle něj ještě řeznictví, které patří panu Láďovi. A pan Láďa je docela zvláštní osoba, ale snažím se s ním vycházet, aby jsme s ním neměli problémy, ale teď už je to stejně jedno, takže můžu říct, že si myslím, že to je pěkný křupán. Když nám třeba nechal ve dvoře mrtvou ovci, což jsem díky bohu neviděla, jinak bych se z toho asi zbláznila,
protože mě bohatě stačily jeho pracky prasečí v kontejneru nebo nějaká krev v kanále třeba. Jinak se tam v průjezdu hodně drolí zeď, to vypadá špatně, ale to nevadí. A pak už jsme došli do punkového hnízda, kde je náš ateliér a náš domek, kde už ale teď nebudeme bydlet, takže to už je samotná kapitola.